můžeme se přesunout k bodu, 14. Vyhrazení práva zastupitelstva města, poskytování dotací fyzickým a právnickým osobám. Druhou zprávu. Vzhledem k tomu, že cenové rozpětí podaných žádostí o poskytnutí dotace na spolkovou činnost v rozpočtu města Jesenice na rok 2016 je široká, má Rada města za to, že by bylo vhodné, aby o všech žádostech o poskytnutí dotace pro spolky na volnočasové aktivity rozhodovalo zastupitelstvo města Jesenice jako celek. Znění paragrafu 84 odstavce 4 číslo 120 zákona o bezplatném znění. Zastupitelstvo obce si může vyhradit další pravomoc a podstatné působnosti mimo pravomoce vyhrazené v paragrafu 102. Znění paragrafu 85 platné znění je zastupitelstvo obce vyhrazeno rozhodování o těchto právních jednání, poskytování dotací nad 50 000 v jednotlivých případech spolkům a tak dále. V tom případě my, aby jsme to nedělili, že do 50 000 bude rada rozhodovat a nad 50 000 Jesenice, tak pro účel tohoto rozdělení těchto dotací uděláme tak jenom procesní ustanovení, kdy si to teda z té rady stáhneme na to zastupitelstvo a rozhodneme o tom en bloc, aby jsme nemuseli říct do, aby jsme tento postup nějakým způsobem dodrželi, takže my se to stáhneme k sobě teď na to zastupitelstvo a budeme řešit všechny ty spolky. Kdo je pro? Ano. Já samozřejmě tohle to oceňuji, že chcete rozhodovat všem orgánům, než je rada, to jako myslím, že zhruba jako opozice hodnotit vstřícně, ale spíš jenom upozorňuji na to, že zastupitelstva svolávat jednou ze čtvrt roku, jo. Tak se bojím trošku, jestli tam nebude třeba nějaký prodlení, jo. Pokud nějaký spolec, tak jsme problémy, potřeboval by nějakou dotaci. To je jenom pro tento případ. To je zastupitelstvo na základě platných zásad pro poskytování příspěvků na spolkovou činnost rozpočtu města, Jesenice schválených usnesením rady města ze dne 12.1.2016. To je tady pro ty dotace, které byly všichni jednotně vyzvány podle těch zásad, které byly rozeslány, kde byly spolky vyzvány. Je to proto, aby jsme tenhle ten velký balík z rozpočtu rozdělili na jedno. Skoro se mě překvapilo. Tak někdo další ještě má dotaz, připomínku. Děkuji, tak bych dal hlasovat o návrhu usnesení, které je promítnuté na plátně. Které je promítnuté na plátně, kde je pro. Technickou ještě proč o tom rozhodujeme teda, proč jsme to rovnou neschválili? Protože se snažíme ty to rozdělování finančních prostředků, to znamená dotace spolku. Já bych o tom správně dobrovolně. Pane Václav, jestli můžete, já jsem ale to není přece je to vyhrazená pravomoc. Ne, je to na 102. A zastupitelstvo si to právě tímhletím úkolem ze zbytkového že o tom rovnou rozhodnou, to je formalistický, to je papežtější než papež. Je to formální krok. My jsme si právě mysleli, že... My jsme si chtěli vložit nějaký oddechový krok, vícný krok, ale ve finále ne. Tak jde pro návrh tohoto usnesení. Kolik to stálo? Kdo se zdržel hlasování? Jste vždycky hlasovali en bloc o celé tabulce, což taky nebylo úplně v pořádku. My jsme to loni po vás předzali. Tak, poskytnutí dotací rozpočtu města v roce 2016. Ano, pořádka, tak je to správně. Tak, máme důvodovou zprávu. Ano, máme to, budeme opravdu hlasovat v pořádcích, tak jak je to správně.
A mě to můžeme dát tu veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace ve výši 60 000 se sdružením zdravotně postižených, já bych postižených pro účely úhrady nákladu projektu celoživotní provoz sdružení a provoz seniorského klubu zastoupení paní Krčenou. A já bych možná řekla Saše, jestli k tomu něco chce doplnit, protože spolky má na starosti Saša, případně Zdena, jestli budou chtít doplňovat něco. Seniori dotace používají na nákup plavenek, na nákup lístku do divadla, na zhruba 4 výlety ročně a na občerstvení na svůj jednu celou schůzi pro všechny členy, plus ještě kupují balíčky pro jednotlivé jubilanty, jako Jupša. Děkuji. Tak. Návrh usnesení má někdo návrh? Já nemám jiný návrh, jenom bych se chtěla teda zeptat, jako, když takhle musím hlasovat teda po těch řádkách, tak minimálně na úvod bych chtěla slyšet teda nějaký koncept, proč, jak celkově k tomu ta obec letos chce přistoupit do vedení obce, proč v celkovém součtu teda nám tam vychází těch peněz 760 000, když tam máme v rozpočtu na to jenom 700 000. Jo, jako koncepci toho celého rozhodování, že najednou z ničeho nic vrtrhnout jeden řádek a u posledního zjistíme, že jsme 60 000 přes rozpočet, tak už to nezbyde. Jsme to rozpočtovým opatřením navýšili tuhle tu alokaci. Já už jsem to tady říkala několikrát, já se domnívám, že obec není spořitelná ani banka a my se opravdu snažíme o to, aby ty spolkové činnosti a volnočasové aktivity byly podporovány. Dívali jsme se i do ostatních obcí, kde jsou ty obce třeba výrazně vyšší, ne, větší než, nebo i menší. Hlavně spíš do menších obcí, ty mají třeba kolem 5 000 obyvatel a běžné částky se pohybují přes 1 000 000. Jsou obce, které mají nastavené pravidlo, že to, co přijde z rozpočtového určení daní v rámci přerozdělování třeba z hazardu, takže polovinu z toho předávají spolkovým činnostem. A domníváme se, a tak, jak jsme to poměrně pečlivě zvažovali, a zvažovali jsme i ty důvodové zprávy, to, co k tomu dávají, jakým způsobem se spolky v obci podílí na činnosti, co pro nás dělají a jak jsou, řekněme, užitečné pro vyžití našich občanů, tak nám přišlo správné o tuto částku to navýšit a dokonce uvažujeme, že pokud to rozpočet unese, tak možná i na rok 2017 volnočasové aktivity podporovat. Já už jsem to říkala i v minulém roce, já jsem pro, aby opravdu ty volnočasové aktivity tady byly, aby se rozvíjely a aby se i rozvíjely další aktivity, které tady nejsou a nebyly, aby ty děti měly větší možnost využití a nebyly vázaní třeba jenom na nějaký pár klubů, který tady jsou. Když jeden sport přestane vážit, aby mohli přijít k jiným sportu, takže z tohoto důvodu jsme to navýšili a myslím si, že navýšit výdej veřejných prostředků ve prospěch spolkové činnosti a občanů je v pořádku a shodli jsme se na tom i na radu. Můžeme teď vědět, jaký je teda v rozpočtu alokovaná částka pro zájmovou činnost a pro sportov? To je asi základní věc, kterou bychom měli vědět. Je to 795 000 na sportovce a na zájmová sdružení 300 000, takže o 95 000 se navyšuje činnost na sportovce. Přibyl nám tady jeden sportovní klub, který rádi podpoříme. Tak,
to pochopíte, přidal nám tady florbal jesenice. Platí to číslo 760, ne těch 790. No, 760 a 220 dal je. Měli jsme se vejít do milionu. Do milionu celkem a přibyl nám tady florbal, já tu aktivitu jedině vítám. V roce 2015 dostali 20 tisíc, v žádosti na rok 2016 chtěli 200 tisíc, dostanou 120 tisíc. Já si myslím, že se ta aktivita velmi pěkně rozjela, spoustu dětí si v tom našlo alternativu ke svému současnému sportu, takže nevidím problém, proč to nepodpořit. Ano. Já jenom teda, jestli když byste promítli tam jako celou tu tabulku, aby bylo jasný, teda kdo žádal o kolik, celkově, aby to bylo vidět najednou, i pro občany tady jako jo, kdo žádal o kolik a někomu to krátíte, někomu to necháváte v té původní výši a někomu nedáte nic, tak bych chtěla vidět tu celkovou koncepci, proč to tak je, jo, protože rozuměla bych tomu, že jste se rozhodli teda to podporovat, zvýšit, překročit teda tu plánovanou částku, alokovat tam více peněz, ale jaká je logika teda toho, že někomu dáme tu plnou dotaci a někomu ubereme? Já bych do toho ještě se taky napojil. V podstatě nastavili jsme jakoby nový systém, který by měl při, nejdřív teda začnu to přijít na kvůli administrativní stránce toho celého systému, který tady je. Jedná se o v podstatě standardní postupy, kdy sdružení nebo spolek podá žádost, kde přesně specifikuje náklady, nějakým způsobem charakterizuje činnost, charakterizuje, na co budou vynaložené prostředky, v té smlouvě, nebo je to smlouvě, kterou s tou organizací uzavíráme za město, tak je poměrně precizně vyspecifikovaný, co s těmi penězmi budou dělat, co za to mají oni odvést, je prostě podpora, uvést podporu, standardní postup. V podstatě co se týká teda těch peněz, který se stanovovaly, vycházeli jsme z té činnosti, která nám je známa, toho spolku, té organizace a hlavně s přihlédnutím k těm předešlým letům. Takže v podstatě nepřevzali jsme úplně od vás takový ty výkonnostní tabulky, které jsme tady jenom rok zkoušeli aplikovat, pak se to moc nepodařilo. To se v podstatě ustoupilo, ale ten systém těch žádostí takhle, že tam vyspecifikovali. Je tam víc specifikovaný, aby jsme měli větší přehled o tom, jestli ty prostředky jsou opravdu použity na tu část činnosti, kterou nám uvedou v té žádosti ty organizace. To znamená, byly tady asi nemá cenu nějak zahloubit do toho zacházet, ale snažíme se o to v podstatě víc zachytit ty náklady, které spolky mají. Jenom teda bych chtěla vědět, jestli můžete být opravdu teda konkrétní a jedno po druhém teda říct. Jestli jsme to teď říkali. Jedno po druhém říct, proč tomu konkrétnímu dáváte tu částku. Žádal o 100 000 v roce. Já jsem začal s sportovcema. Tak to máme podle těch, ono je to pravý a levý řádek, to tam když tak vidíte. Že v podstatě na rok 2015 žádali, no je to ten modrej, mnohý balistí žádali o 60 tisíc, o 100 tisíc, v roce 2015 měli 60, takže jsme měli střed nějakých 80 tisíc. Hokejisti, HC Jesenice 150, 160 tisíc, SK. V podstatě dá se říct, že došlo k určitému u těch sportovních klubů, určitému navýšení. Třeba vlastně nějakému navýšení. Jo, 360 dostali v roce 2015, pro 2016 žádali 510, dostali 400. Snažili jsme se proporcionálně ty částky rozdělit tak, aby
odpovídali. To znamená, u těch sportovců to má nějakou logiku, že jste jim dali něco mezi tím, co ano, měli ještě dole přibyl, teda, žádný, ještě dole přibyli ty florbalisti a o to se to jakoby zvedlo. Když jste 20 tisíc zase dostali 20, žádali o 200, je to prostě nějaký kompromis, chceme. Ale tak tento klíč je teda evidentně nefunkční, protože florbal, jestli si vzpomínám dobře, fungoval v roce 2014 pouze 2 měsíce, nebo 3 možná. Tak zná, že je logické, že žádné o 20 tisíc. A v tomto roce že fungují a jejich členská základna patrně asi rapidně narostla, tak mi nepřipadá úplně správný to krátit 40%, protože jestli dobře koukám, že žádný o 200 tisíc patrně oprávněně mají nějaké náklady, nějaký rozpočet, se kterým teda na nutným předpokládám pracují, a my to teď rozhodneme, že zkrátíme o 40%, tak kdybych krátil 40% jiný kluby, například HC Jesenice, tak dostanou prostě... No tady teda poměrně dost přihlédli k tomu, že je to nový klub, nová organizace a že v podstatě jde o to, aby ten nárůst... Čili právě proto oni mají ty počáteční náklady poměrně vysoký, že by musí jinak pořídit dresy, musí pořídit další věci. Je to jestli, něco jiného na počátku, než ty se zaběhnutí. Jestli se v jednotlivých usneseních rozhodneme, protože to schvalování postupné tam je, v rámci tohoto bodu, jestli se dohodneme, že dáme plnou částku 200 tisíc a se s tím bude na to. A právě předtím uděláme rychle rozpočtové opatření, abychom to pokryli. Není to jenom pokryto, prostě snažili jsme se vejít do nějaké částky. A nebo v červnu jim to můžeme podle toho, jak budou fungovat. Prosím, pane tisíc. Já jako samozřejmě moc vítám to, že se Jesenice rozhodne zvyšovat příspěvky sportovním klubům a dalším organizacím, které dělají veřejně prospěšnou činnost. Jenom bych moc rád, abychom vždycky přihlédli k tomu, kolik dětí je v těch klubech a kolik jesenických dětí je v těch klubech. Jaký to má význam pro ten skutečný pocit, jako že tady můžou užitečně trávit čas rodiny s dětmi a tak dále. Jo? Abychom prostě nealokovali prostředky pro kluby, které třeba nemají tolik dětí. Myslím si, že zájmu Jesenice je tady jako udržet tu aktivitu rodiče, děti a tak dále. Takže to jenom taková poznámka k tomu a některá ta čísla úplně tak jako nevypadají, že jste k tomu přihlíželi. A je teda tady konkrétně nějaký klub, kterého se to týká? Jestli se můžu zeptat konkrétně. No, tak já si myslím, že florbal Jesenice má samozřejmě asi víc dětí, než má třeba HC Jesenice. To je jako můj názor. Ano, a HC Jesenice třeba dělá bruslařský kemp pro občany a pro děti. Jasně, ale asi kdybychom srovnali jakoby časovou zátěž těch dvou klubů, tak asi to nevíde ve prospěch HC Jesenice. Tak jenom taková poznámka, že poprosili zastupitele, aby vždycky těch jednotlivých částek zvažovali, kolik jesenických dětí je v těch klubech. No, to je prostě taková poznámka. A pak je tady ještě jedna otázka, a to se týká toho, že vlastně třeba hokejisti si v Draze Konalu mají ledovou plochu, včetně stadionu, kde vlastně... No, je to jedno, ale tak jako třeba... Já bych třeba dodala, že fotbalisti si teď pronajímají areál v Ševerově, protože nemají třeba přes jednou kde trénovat. Takže jako jsou na tom hlavně stejně a mají... Ale když to srovnáváme a mají podstatně větší dětskou základnu, nebo mají ekonomickou základnu, já ještě dám slovo. Ale hokejisti nemají žádnou, pokud srovnáváme ty děti dohromady, jenom technická prostě. To se týče vlastně to navýšilo asi o 15 nebo 20 tisíc oproti loňskému nebo předloňskému roku, která bylo řadení. Já bych prostě o to, aby se tam o něčem diskutovalo. Já řeknu, že tady je to bezpravda, jak to je, a tím se mi pochybnit. Ale jsme schvalovali ve stejné. Tak, dobrý. Nebo ne? Já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě to, co tady říká pan kolega Tiso, je jistě správný kritérium, ale musím jenom říct jednu věc sám jako předseda sportovního klubu, že bohužel prostě jsou sporty, které se dají provozovat levněji a jsou sporty, které se dají provozovat dráž. Jo. A samozřejmě nejlevněji se dá asi provozovat běhání po lese,
protože na to jsou potřeba jenom tenisky, ale kvůli tomu ještě prostě si nemyslím, že by prostě měli všechny ostatní sporty zaniknout. Jo. Čili jako trošičku souhlasím s tím, že prostě to kritérium musí být zároveň ta cena, že prostě ten let je možná dražší než tělocvična, nebo tělocvična než let, to je jedno, tak prostě to tak je. Děkuji. Pan. Jo, já jsem v podstatě chtěl říct jenom to samý. Pro ty, kdo mě neznáte, Radan Mixa, já jsem zástupce jesenického fotbalu, tak já samozřejmě kvituju to, že se ty peníze postupem času navyšují a je potřeba u každého sportu přihlídnout prostě k jeho náročnosti. Jo, je rozdíl, jestli hraju florbal a pronajmu si tady tělocvičnu za určitý peníze, to my přes zimu děláme taky, ale samozřejmě máme tady třeba například areál, který je v našem majetku a ten provoz není vůbec levný. Jo. Všichni víme, jaký bylo například léto. Jo, to třeba ostatní kluby nemají takový výdaje, co my jsme tady jenom proklop... Takže je pravda, že někdo začíná, na druhou stranu zase je tam spoustu rodičů a dneska není výjimkou, že třeba drezy koupí rodiče. Jo? Je prostě potřeba hledat ty finanční zdroje i někde jinde a jenom ne na té obci. Jo, zrovna takový materiální zabezpečení si dám troufnu říct, že se nám třeba osobně daří schánět od rodičů, za to jsme jim samozřejmě velice vděční. V té žádosti se přikládaly rozpočty, což taky kvituju, v minulosti tomu tak nebylo, nebyl tam ten požadavek na ten detailní rozpočet, každý si může přečíst a podívat se na to, jaký ty náklady ty jednotlivé kluby na tu svoji činnost a na ten provoz mají. Já by bylo jasné, já jsem nemluvil o fotbale, jo, tím příkladem, protože já mám pocit, že těch dětí máte poměrně dost péče. To nebyla reakce na ano, jo. My těch dětí máme 131 aktuálnímu datu. Já si myslím, že to je v pořádku, prostě tady tohle to kritérium velmi silný a ještě k tomu ten argument náročnosti toho, kropení trávníků, je logický, že prostě hokejisti mají podstatně náročnější provoz, než my, když si prostě pronajmeme hřiště v Přeberově. Tak to prostě je, to se na jednu stranu. Tak ještě mají. Já jsem se chtěla zeptat, jak velkou členskou základnu mají nohy balisté. Je ta částka relativně jakoby vysoká a když vidím, že likvidujete teda mateřské centrum Pohádka, které je to vás zavedené, to docela zaráží. Jestli si děti nemají opravdu kde hrát, děti nemají prostě co jediný, co to je ten fotbal. A v Osnici určitě nějaké hřiště, proč nohy balisté? Je, jako v Osnici, můžete nám přijít, kde? Můžete fakt říct, jste tam nebyla asi. Tak Jardo, já se omlouvám, že já teda hledu ty nohy balistů. Ta částka je vyšší asi tak oproti tím ostatním, kteří mají teda víc dětí, přiznám se. Je to není to tak extrémní jako třeba fotbal nebo florbal. Ale tam ty náklady jsou spojeny s tím, že to hřiště tam není. A to hřiště se tvrdě pronajímá v Libni, kam jezdí. Jezdí tam A mužstvo, B mužstvo, C mužstvo, dorostenci, žáci. Ale jak velká je ta členská základna? Já bych vám hrozně rád řekl, teďka v tuhle chvíli. Je mi líto, že nepřišli kolegové, kteří tě... Nebo teda florbalem. Tak to musí být v těch žádostech, to se vyhodnou v těch žádostech. Ale já nejsem schopen okamžitě říct, jaká je prostě členská základna. Aspoň orientačně, že jo, v řádech nějakých, jo, ale... Aktivních členů tam bude něco kolem 60. To jako je to velmi zajímavá otázka, ale já jenom zase jako chci říct jednu věc, že asi bude logický, že začínající klub bude mít o něco méně členů než klub zavedený. A ten začínající taky bude asi potřebovat nějakou podporu, se domnívám. No, čili... tady to bude obrácení právě. Že bude začínající klub víc. Florbalistické určitě, že se florbalistické bude mít více než 60 členů. A těch dětí z toho bude procentuálně téměř blížit se 99%. Takže tam jenom... Ale pokud jako najdeme jako normokornu na hlavu dítěte, tak vždycky budou vznikat tyhle ty polemiky, to asi nenajdeme. Ne, já říkám, že to... Ne, ale nehledejme to. Čili to prostě nejde matematicky přepočítávat, nejde, jo. Ale samozřejmě, jako jestli jsou tady nějaké pochyby, ať se vysloví a ať se obhájí to rozdělení, to je v pořádku. Ale prostě pojďme to nepřepočítávat na normou hlavu, prostě a kop nohou, prostě versus míč, nebo já nevím, to je prostě blbost. Prosím. Já se ještě chci zeptat, proč teda to mateřské centrum Pohádka nedostane žádné peníze?
já se k tomu zase budu teda se vyjadřovat už po několikátě. Už jsem to opravdu tady omílala už víckrát z důvodu toho, že ten dům jednak, je to dvojdomek. Už tenkrát to nebylo v souladu s územním plánem, žádali o výjimku, protože dvojdům na takhle malém pozemku se podle stávajícího územního plánu stavět nemohl. Dostali výjimku. Když dostali výjimku, postavili dvojdům polovinu. No, tak to stavěli ty vlastníci, kteří jim to samozřejmě pronajímali. Ale všechno to souvisí s těma vlastníkama, kteří vlastní samozřejmě ten dům. A ten dům je v zóně BC. Zóna BC je prostě slouží základnímu účelu je bydlení. V té půlce toho dvojdomku nikdy nikdo nebydlel. Vždycky to bylo užíváno k jiným aktivitám než bydlení. A teda obecně hledá jiné možnosti umístění a já jsem celou dobu se snažím, ať jim najdou prostory, tak jako třeba ve Vestu, jako mají prostě prostory, k tomu dopadu účelu. Toho radši zlikviduje. Můžu bez toho osočování, nemáte dostatek informací. Obec Jesenice, ještě v době, kdy byla obec, ty to tam máš. Medvědová zpráva jenom z té mateřské školy, tam je to uvedené, takže stačí to. Stačí přečíst tu smlouvu. Ty důvodové zprávy, vy jste to asi nečetli, že ne? Ty důvodové zprávy, my vám to posíláme, ale to asi vždycky nám říkáte, že nemáte, když vám je pošlá nějaký stejně, takhle to asi je. Bylo, když někdy ty věci posílala dneska do položenky, já jsem v práci, tak to bylo dlouho. Aspoň to, co máte, ale my jsme poměrně intenzivně jednali o přemístění o nových prostorech pro mateřské centrum Pohádka. Už se tam připravovaly stavební úpravy, už to bylo celé dojednané, dokonce pokud čtete kuríra, tak i v kuríru vyšel článek o tom, jak se mateřské centrum bude stěhovat do hazardu, kde se domluvili, že by nebo do prostor, kde má hazard, kde se domluvili, že by to byla poměrně příznivá symbioza obou těch spolků. Takže se zdálo, že všechno dobře dopadne, že budou koexistovat. A těsně před podpisem té smlouvy došlo k tomu, že matky z mateřského centra Pohádka se nějakým způsobem domluvili, že se zase zpátky zaktivují, protože je nutné si uvědomit, že ty aktivní matky už nepracovaly, ta generace těch, který to zakládá, už má děti velký, už tam tak aktivně nepracují, takže se rozhodli, že z toho znova nějakým způsobem nastartují. Asi tři se odhodali té aktivní činnosti a řekli, že budou pokračovat dále. A ještě navíc získali, původně obec jim vždycky přispívala na nájemné, které bylo ve výši, teď si to nepamatuju, asi 27 tisíc měsíčně MC Pohádka platilo majiteli objektu za to, že tam může být. A přišli s tím, že získali slevu na nájemné ve výši, nevím kolik, nebo 23 tisíc a to už je zlevnění, předtím to bylo 27 nebo 28 a přinesli, že tam budou za 10 tisíc měsíčně a že tomu zůstávají, takže veškeré dohody padly. My jsme se opravdu intenzivně snažili jim vyhovět, udělat to tak, aby to bylo pro ně co nejlepší. Měli by to tam i naproti škole, takže opravdu ta jednání probíhala poměrně intenzivně. Protože MC Pohádka z toho couvla. Ale z nějakého důvodu, ne? Protože majitel snížil nájem. Protože majitel na jednou 23 tisíc, že mu stačí 10. Já jsem ta situace, kterou jste jednali, nebyla tak ideální pro ně a tak lákavá. Ze začátku byla, ale hlavně, to, co budeme zase spekulovat, jako my nejsme mistři spekulace, my musíme hodnotit pouze fakta. Spekulovat jenom tak jako bez výsledku, že někdo. To se to likvíme. Ne, nelikvíme se to, ani ten To bylo součástí usnesení, že to neznamená, že to nepoužívá, že to nepoužívá. Není tady z Pohádky nikdo, takže. Zkrátka.
Já ještě můžu ještě... To je takový jako, že trestáte teda? Ne, není to, je to opravdu za zeptat, proč se vydávají územní plány a vyhlášky, když já několik let upozorňuji na to, že to porušujou. A obec jim ještě na to přispívá peníze. Já je nechci rušit pro boha, já jenom chci, aby šli do prostor. Tak jako to je v sousedních obcích, když ve Vesci, podívejte se, jaký mají prostory ty holky. Já, a jakoby opravdu, když si přece koupíte dům, vždycky se podíváte, jaká je zóna vedle, jestli je tam občanská vybavenost nebo BC zóna, nebo prostě jakým způsobem se to prostě to okolí bude odvíjet. A to, že já je vůbec rušit nechci, já prostě chci, aby šli do prostor, kam patří. No ale to přece neuděláme tím, že jim ale jde přece o to, že ale vy jste je furt jenom podporujete a oni nemají potom pod, jakoby takhle. Proč teda nešli do jiných prostor? Proč nešli do jiných prostor a řekli, že tady zůstanou? A hledali vůbec nějaký jiný prostor. Víte co, já jsem dostala už i Volmut, tenkrát tam byl na místním šetření, zkonstatoval, že to není užíváno. Tenkrát poslal, ať by paní Pílková doložila, že prostě je tam změna územního plánu, prostě jakoby byste se to tenkrát snažili celý legalizovat nějakým způsobem to napravit, protože prostě nikdo to celou dobu 8 let neužívá bydlení a užívá se to k jiným aktivitám. Je to postaveno na pozemku, který tenkrát ani neměl výměru, aby tam ten dvojdomek stál. Už to bylo tenkrát výluka prostě z územního plánu. Není to užíváno. Tak já se potom ptám, k čemu jsou vyhlášky a územní plány? Když se to prostě porušuje, furt se to porušuje a ještě to obec dotuje. Jako já proti fakt nic mateřskému centru nemám, pro boha, jenom ať to je v prostorách, kam to patří. Já bych se jenom vyjádřil paní doktorce Kasalové, vy jste úplně zapomněla v úvodem říct, že jste sousedka toho mateřského. Ale to přece je úplně jedno, to asi bohužel, každý aby to tady občané... i ví. Já dokonce i vás jsem tenkrát posílala taky vyjádření k tomu, jakoby. Vlastně nikdo osobně, jakoby. Ne, tak jo, tady je hořící konflikt zájmu v tomto případě, no. Ale to tak jenom můžu věděli hlasovat, občané, to můžu hlasovat, i když je tam střet zájmu, můžu hlasovat, to jenom tady uvádím. No, a samozřejmě to uvedu, že jsem ve střetu zájmu. Otázka je, jestli je střet zájmu, pokud já jako občan chci, aby se objekt užíval v souladu s územním plánem a kolaudačním rozhodnutím. Tak slovo. Takže já jsem minulý rok tady mluvila se zástupkyněma z Pohánka, těm jsme to tady říkali, že pokud budou postupovat v rozporu s územním plánem, nedostanou ani korunu. Věděli to celý rok. Pokud máte zájem, aby se jim našlo nějaký bydlení nebo nějaký místo, kde můžou provozovat to mateřský centrum, najděte jim. Ale jste zastupitelé, jako my si můžete jednat v tom usnesení, bylo dohodě tady, můžete se tady postavit. Čem nemám pravdu? Je to ovečko? Není to ovečko. Je to BC. Tak jako, jaký pak nemám pravdu? A jednou je tady územní plán, tak ho nemusíme dělat, když ho teda nechceme dodržovat. Kdo jiný má dodržovat zákony než obec? Obec jako první. Takže tady není vůbec o čem řešit. Mám pravdu. A jestli je chcete zachovat, najděte jim někde prostory v OV. To je ideální. Místo toho kecání tady, tak můžete klidně obecnat nějaké obecně. Co si našlo teda za prostor? Já není to moje priorita. Není to moje priorita, říkám to rovno. Zase se to dostává. Nehlejte na to, že není to priorita. Čili není to priorita. Není to priorita moje. Současná pracovnice mateřského centra Pohádka je naše kulturní referentka. Jirka Tmelařová celou situaci pochopila. Ona vůbec netušila, že provozují to mateřské centrum v domě, který k tomu není určen. Takže naprosto celou situaci pochopila, chápe naše stanovisko. Já jsem jí říkala o tom pozoru, toho ještě nebyla. Nebo... Byla, ona to velmi podporovala. Ano, ona podporovala ten hazard, ale ještě vlastně netušila, že ten dům, že couvnou a že to takhle dopadne, takže ona si nemá vůbec žádný problém a my jsme se dohodli, že vlastně se bude stále hledat nějaké další umístění, že my samozřejmě je nějak přes palubu hodit nechceme, ale že ta dáma, která tam byla přední, která vlastně nejdřív s tím hazardem s paní Závodeckou jednala, potom vlastně vůbec toho celého vycouvala, nechala je zpátky teda v tom domě vedle škole, tak ta už tam zmizela. Takže není pravda, že my je nějak jako opouštíme tady tam. Ne, že tam to byl ten článek o tom, jak se tam budou stěhovat. Já nevím, jestli to bylo v červnovém, nebo to bylo někdy v listopadu, nebo to říkám, co to dávám.
Jestli předtím, než oni z toho souhli. No a opravdu to bylo připravení na to stěhování. Pojďme prosím projít ty jednotlivý... Ne, paní Koková říkala, že chceme podporovat mateřské centrum Plávka a přitom jako členka rady tady navrhuje 0 korun za rok. To jenom bylo jasné, podporuje mateřské centrum Plávka, ty maminky a děti. Řeči jsou jedna věc, nebo ne? Je tam něco jiného, už 0 korun. Tak není pravda, že podporuje paní Koková centrum Plávka. Tak prosím. Ano, v souhladu s usnesením. Ona nemusí být jenom ty. Jsme jim je naštěvně odmítli, ale z jakého důvodu? Z toho důvodu, že se, paní, že se rozpadly. Prostě se to mateřské centrum rozpadlo. Prostě zkrátka. A jeden měl jedenáct, jedné měl jedenáct, druhý druhé a prostě... Já jsem předkoda někde nějaký program, mají tam nějaký program, všechno je placené. Tak oni se nic zadarmo, to a i florbal, i fotbal, tam jsou příspěvky, je to tak, nic se nic zadarmo, jo. V tomto budu teda tady několik usnesení. Dámy mají mezi sebou značnou názorovou neschodu. Takže pro zdravotní postižení, jak už se řeklo, je tady navrhováno 60 tisíc, je to? Tady. Jo, je to tady. Je to o 10 tisíc víc než v roce 2015. Má někdo nějaký... Můžu jenom vědět, proč si požádali o dvojnásobek než v roce 2015? Protože původně měli... se počítalo s většími náklady v souvislosti s otevřením senior klubu, ale nakonec senior klub bude provozovat město a ne oni, takže... Jo, čili vlastně těch 100 tisíc už neplatí, čili... My jim spolujeme 60. My jim spolujeme 60. 10 tisíc od... Bylo v roce 2015, dostali 50 tisíc a v letošním roce dostanou 60. Návrh je 60. Žádost byla na 100 a dostanou 60. Takže je to nárůst o 10 tisíc. Má někdo nějaký protinávrh? A vy si to tam... Děkuji, tak bych nechal hlasovat o tomto návrhu 60 tisíc zdravotně postižených zahradních 89 pěsenice, kde je pro návrh tohoto usnesení. Kde je proti, kdo se zdržel, tak usnesení bylo přijato, děkuji. Další máme spolek. Čelářů Zlatníky, tam jsme měli takovou nesrovnalost, takže sice spolek Čelářů Zlatníky, ale jsou to tady včelaři jesenický, jenom zkrátka mají sídlo ve Zlatníkách, původně jsme jim nedávali nic a... Jsou tady v tabulce. Žádali o 10, dáváme 10. Takže kdo je pro návrh tohoto usnesení 10 tisíc? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji. Další máme. Nahejbalisti. Nahejbalový po kostnice. Žádali o 100, v roce 2015 dostali 60, návrh usnesení je 80 tisíc. No, zmiznal. Kdyby nám tomu něco řekl. Si to platí, vozí ty děti. Má někde nějaký jiný návrh? Ale nevidí, kolik jich má. 60 členů tam bylo. Kde je pro návrh tohoto usnesení 80 tisíc? Kde proti, kdo se zdržel? Tak, co máme další? HC Jesenice. Návrh
návrh byl, žádali o 185, v roce 2015 poskytnuto 150, doporučeno radě zastupitelstvu ke schválení 160 tisíc. To je někdo z Hradce Jesenice. Takže stačí. No, samozřejmě, že nestačí. Nestačí. Otázka, to je. To máte více. Ale je to o 10 víc než loň. Já ti rozumím, ale tady ta dotace je jenom nepatrná, ne nepatrná, je to určitě minoritní část celého rozpočtu, to jistě všichni chápete, a jak tady se opozice navážela přes děti do našeho klubu a do našeho do naší činnosti, tak chci jenom upozornit na to, že děláme všechno pro to, aby jsme těm dětem v Jesenici tady vyhověli, ač na rekreační bázi, což je obrovský rozdíl mezi sportem teda. Ale na druhou stranu, nikde tady nejsou zdokumentovaný děti, které hrajou někde jinde, až to tady v Jesenici není kluziště. Pokud by tady bylo kluziště, tak už dávno už to měl mládež a poměrně velikou. Ten klub má tady drahý. Tradice do 30. let a nám nikdo nedovolí, aby jsme ty tradici porušili, zrovna jako to je s fotbalem. A to je asi všecko. Snažíme se reprezentovat obec a že jezdíme po celých Čechách, tak aby jsme důstojně reprezentovali, aby věděli, kde je Jesenice, aby to všichni znají. Já nevím, co pro to víc máme udělat. Je to náročný sport a já osobně to beru jako v širším pohledu na, jako na český hokej. A každá sportovní činnost, která se vytváří na jakýkoliv úrovni s určitým záměrem a s tréninkem, tak posiluje ten sport jako celek a jistě víte, že speciálně hokej, fotbal, další sporty mají obrovský společenský význam. Ať se to tomu líbí nebo ne. Takže to je příspěvek, co jsem chtěl říct, ono by těch diskuzí tady na té schůzi kolem činnosti spolku, sportu a součinnosti veškerého občanstva bylo na dva dny, ale to se nemůže rozbalovat. To s tím souvisí. Já ještě k tomu jenom dopovím, že my se snažíme teďka tím pečlivějším rozpočtem podchytit, kolik skutečně teda vlastně by byla ta potřeba, taková ta reálnější, aby jsme třeba na to mohli reagovat. To máš prosím tě takhle. Loňským rokem jsme příspěvky hráčů, já měl hrozně superpusené. Ale po pohodě, Radko, já nic nechci. Zkrátka a dobře, vybíráme od hráčů 7 tisíc na sezónu. Což pro některých, obzvlášť kterých studují, je strašná rána. Podařilo se nám dokonce některý hráče tady umístit v bydlení, takže jsou dokonce už i občanama Jesenice. Takže já nevím, co k tomu ještě. Ne, no, já to nemám, prosím tě, já jako, ptám si se, jaká je to součást toho. Tady měla sedět hospodářka, která to ví přesně. Sláďa tady měl sedět, protože narychlo odjel do ciziny, proto jsem tady já jako trenér. Já se o peníze moc nestarám, ale zhruba vím, jak to takhle vypadá. Ten rozpočet podle mě vypadá asi tak na 800 tisíc za ten rok. Ale to si vymýšlím asi pravděpodobně. Takže my děkujeme za ten příspěvek, ale samozřejmě je to tak, jak to je. Já myslím, že v ruce máte nějaký rozpočet, který Sláďa dělal. Určitě, ale bylo tady právě. A já jsem se jenom chtěl ohradit, že tady zazněly slova, že se do vás navážela opozice. Já jsem technicky za to také v opozici a přesto jsem říkal, že by se mělo přihlednout finanční náročnosti těch jednotlivých sportů a každý člověk, který prostě se takhle věnuje prostě sportu a zvláště pak mládeži a dětem, tak jako má moji úctu, takže jako já jsem se do vás určitě nenavážel a já jsem taky v opozici, víte, tak jestli bychom mohli pro návrh tohoto usnesení prosím, hlasujme, kdo je pro návrh tohoto usnesení. Kdo je proti? Jedná, kdo se zdržel hlasování?
usnesení bylo přijato. Tak hezká Slávě žádala pro rok 2016 510 tisíc, v roce 2015 bylo poskytnuto 360 tisíc, pro rok 2016 je navrhováno 400 tisíc, to si už hoši řekli. Má někdo nějakou... Tam je ten komentář úplně stejný jak u těch hokejistů. Prostě tvoří to necelých 30%, nebo žádali jsme o nějakých 35% celkového rozpočtu toho klubu, který je prostě nějakých 1 600 000 plus. Takže je to samozřejmě pomoc, umožní nám to pokrýt ty základní potřeby toho klubu. Samozřejmě není to na žádný velký rozvoj, což ostatně asi tady všichni vědí, že jsme limitovaný tím areálem, ale za každý příspěvek jsme samozřejmě rádi. Tak, děkuji. Jak dál hlasovat? Radko, jde hlasovat. Takže kdo je pro návrh tohoto usnesení? Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Jedno zdržení. Máme on. Návrh usnesení byl přijat. Myslivecký spolek Osnice, žádost pro rok 2016 34 tisíc, rozpočet v roce 2015 37 500, takže jim bylo poskytnuta 34 tisíc, dotace v plné výši. Má někdo nějaký dotaz? Děkuji, jak vám hlasa, kde je pro návrh tohoto usnesení? Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže schváleno. Děkuji. Mateřské centrum Pohádka. Je teda tady, podali si žádost o 30 tisíc. Tady je důvodová zpráva, proč rada města navrhla neschválit dotaci 30 tisíc. Takže má někdo nějaký jiný návrh? Pane Smutný? Já bych byl proti návrh, je těch 30 tisíc schválit. Je, že rozhodujeme o její činnosti, nikoli o tom, kde jsou. Takže revokujeme to minulé usnesení zastupitelstva, nejdříve, aby jsme dodrželi. Vy navrhujete nejdřív revokovat minulé, protože to bylo jednoznačně dané. Jo? Podpravit to. No je to náruka, tam musíme zrušit to minulé. Musíme zrušit to minulé usnesení. A to bylo dané čas. Takže návrh. Rušíme usnesení číslo 15 12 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
Nebyly loni datace schváleny všechny jedným usnesením? Ano, já říkám, všichni to budou muset vrátit, to jsou důsledky nedomyšlených činů. A nedají se rušit teda jenom podmínka z toho usnesení?
Helze. Ale to je asi protinávrh tady paní starosti. Já vám jenom jako říkám, pokud pan zastupitel smutný chce jít naprosto striktně, tak jak nás tady poučoval, tak to naprosto stejně teď analogicky aplikuje na něj. Potřeboval byste dořešil tady návrh, to jsem dal proti návrhu. Počkejte, společnost nic nedělá. To už jsme odhlasovali. Takže můžu formulovat protinávrh, nebo nemůžu? Určitě, že to tam rodí. No, to rodíte vy, já jsem si rád. Měla byste šel podle toho návrhu, určitě, co se dává předtím. Tak potom zatím nechám to a pan si bude napsat ještě jedno. To je protinávrh někoho jiného, já si rád sformulovat protinávrh. Tak to se bylo z toho co Lesenice. Poskytuje dotace z rozpočtu města Lesenice na rok 2016. Mateřské obce Pohádka, Lesenice Kraj a tak dále. Ve výši 30 000 korun s tím, že se k podmínce příštího neudělení dotace uvedené usnesení číslo 15/15/01 12.3.2015 nepřihlíží. Ne, k podmínce usnesení. Jde se k podmínce. Podmínce. Já jsem to říkal, jo, já jsem to konstatoval. Podmínce. Po příštím neudělení dotace. Usnesení číslo, protože i to bylo, si myslím, v rozporu se zákonem, že zavazovalo hospodářství k dalším budoucím rozhodnutím. Není to v souladu se zákonem, čili to tímto napravíme. A v souladu je užívat něco stále prostě. Já vám rozumím, ale to je něco jiného. Já bych opravdu rád do toho oddělil. A rád se budu i angažovat, jak říkala Silva, v hledání jiných prostor. Jo, určitě jako chci být součinný maximálně, ale nechci. A chtěl bych oddělit a budu. Tak takhle, jak je to tady napsané? Protinávody mám zůtám. Zůbil jsem města Jesenice, poskytuje dotaci na rok 2016 Jesenice pro akce Pohádka. Tak jak to máte u ostatní formulované, předpokládám, to je nám asi jasně ve výši 30 000 korun s tím, že se podmínce uvedené v usnesení číslo 15/15 z 12.3.15 ohledně budoucího neposkytnutí dotace. Víme, jaké podmínky, že usnesení musí být určité. Nebude přihlíženo. Nebo se nebude přihlíženo. Tak to smaž. A smutně, kdybychom měli navrhnout teda schválení veřejnoprávní smlouvy a poslední dotace ve výši 30 000 Kč. A čili to římská dva je tam, jak už tam skopí ruce. Takže protinávrh pana Smutného vidíte na plátně. A dovolil bych se dá hlasovat, kde je pro tento návrh. Já jsem ještě k tomu jenom chtěla říct, pokud teda má někdo pocit, že jsem jako ve střetu zájmu, je otázka opravdu, jestli střet zájmu je, pokud máte
pokud tady několik let už upozorňujete na to, že něco užíváno v rozporu s územním plánem a kolaboračním rozhodnutím, ale tak raději na to upozorňuji, protože by, pokud by soud shledal, že jsem ve střetu, tak mi hrozí pokuta. Nicméně uvádím, že hlasovat, i když jsem ve střetu zájmu, mohu. Aby to všichni věděli. Jo? Minulý rok jsem nehlasovala, ale to už hlasovat budu, protože už mě to furt nebaví. 8 let, furt se snažím být slušná a ono to nikam nevede. Tak, takže dávám hlasovat, kdo je pro tento protinávrh. Šest. Kdo je proti tomuto protinávrhu? Deset. Kdo se zdržel hlasování? Dva. Já jenom tady ještě jednu věc si neodpustím, protože opravdu přispíváme na činnost. Rodina, já jsem vůbec nebral třeba v potaz to, že de facto fotbalisti jsou na ploše SC v územním plánu. Jo, tam není spolka rekreace, ale prostě je nějaký veřejný zájem, který tady bychom měli hájit a pro mě veřejný zájmen je, aby tady fungovalo mateřské centrum Bohání. To je to alfa. Původní protinávrh, je tam původní návrh usnesení tady. To je sekundární. Tak, jak vidíte na plátně, zastupitelstvo města Jesenice schvaluje neposkytnutí dotace z rozpočtu města Jesenice a rok 2016 se pohádka pro účely úhrady nákladů projektu. Takže kde je pro návrh tohoto usnesení? Jde proti 4 a kdo se zdržel hlasování? Taky 4. Poskytneme nebo neposkytneme? Či to předložíte na dalším zastupitelstvu? Takže neposkytneme. Děkujeme. Jsme se tady nehli. Tak, první krásný spolek v Kroměřice. Pro rok 2016 je žádost o 60 tisíc, v roce 2015 do poskytnuto taky 60 tisíc. Má někdo nějaký dotaz? Prosím, já se tady dovolím teda zeptat, protože 60 tisíc teda pro váš rybníkářský spolek bylo odůvodněno v roce 2014, když jim byl zakládán, tím, že je potřeba nakoupit nějaké nástroje, náčiní, kterým se potom bude dál upravovat i pozemky a tak dále. Předpokládal jsem, že se jedná de facto o jednorázovou nějakou investici, protože ty nástroje a další náčiní, prostě není spotřební materiál, by se to nakupilo každoročně. Takže loni jsme taky vlastně nebudli. Se rozhodlo o poskytnutí dotace 60 tisíc v plné výši, to znamená žádný vlastně krácený tam nebylo. V tuto chvíli nevidím tam jakoby mezi lety 2015 a 2014 nějaký velký posun v té dané lokalitě, to znamená asi moc k nějakým novým úpravám tam nedocházelo. Takže tak čemu to? Tak v roce 2015 to první teda součástí toho rozpočtu a té částky jsou i provozní náklady, které tam vznikají při úpravách a nějakých revitalizačních prací. Ať už teda to je štěrk na parkoviště, na parkování nebo na obsluhu toho těch rybníků, ať je to benzín do motorové pily a poměrně velký provozní náklady teďka byly v souvislosti s úpravama kolem toho obecního domečku.
To se dělalo taky v loni z Teska. V podstatě průklesty a všechny tyhle režie kolem těch brigád jsou v tom. Že ty brigády jsou placené? Nejsou placený jakoby členům, ale je placený ten materiál. To znamená, jestliže tam přijede někdo s bagrem a prokopáváme tam strouhu, protože ten rybník zkrátka neobstýkal vůbec, tak tomu bagristovi normálně tyhle ty věci platí. A co se týká roku 2016, tak už opravdu těch provozních nákladů ubývá a bude v podstatě, rozšiřuje se ta činnost i na, jak bych to řekl, občanskou společnost. To znamená, že se třtěním zvonů nastavily nějaké tradice, které ten rybářský spolek v tuhle tu chvíli v roce 2016 bude zaštítovat a i nějak organizačně řešit. Určitě 60 tisíc bude na to. Už byl pokřtěný ten zvon. No, tak bude ta akce každý rok. Letos ji připravujeme v rámci toho spolku. Co bude zmačit? Bude se křtít zvon. Bude prostě vánoční akce, která se zkrátka tak bude jmenovat. Jo? To tak prostě... Já bych byla ráda, kdyby se třeba vnímal ten, kdo mluví, pan Zábrovský, hovořil o tom, o veškeré činnosti a vy jste si z toho to vzal čtění. Já jsem si o co bylo věci. A furt mi to nepřipadalo ani jakoby dosahující částky 60 tisíc. A teď jako by se chtěl sešit, co... Tak já mám, pane Smutný, že nesu ten rozpočet a ty jste to tam teda těch 60 tisíc viděl. Já myslím, že to ani mohlo zaznout. Když jste vidět, kde se váš sport stará. A to je z Dýmě Řecké. Jenom z Dýmě Řecké. No. To já jsem nabízela i mnoho věčů, ale jsem nebyl chtěn. Taky špinavý věčů. Se snažíme o revitalizaci všechno. Jste tu? Zkuste taky spolek a pojďte si dál. Ale my jsme i za obec zpracovávali projektovou dokumentaci a máme právě připravené a zpracováváme projektové dokumentace na veškeré vodní toky, které jsou vlastně pod 10 let tady zahrnout. Naděje bylo před 4 lety, kdy já jsem předkládala na radě. Poptala jsem přímo za 4 firmy a byla za 120 tisíc předložená nabídka firmy, která by ten rybník kompletně vybudovala a vyčistila. Bylo to studeno do stolu. Já jestli se můžu zastat rybníkářského spolku, já jsem rezidentem z Dýměřic. A jakoby vy tady furt řešíte jesenici, ale ve Zdiměřicí se nic moc neděje. A tohle je jedna z mála aktivit, která tam jako reálně něco dělá, která se snaží vytvořit občanskou společnost, která jakoby reálně prostě vytváří v tom centru historickém nějakou aktivitu. Já bych byla ráda, abyste si tady taky vzájemně jako říkali a paní Karasová, chápu, že jste Věrčanek, ale my podporujeme Věrčany z Dýměřice a byla bych ráda, aby nějaká občanská sounáležitost jednotlivých částí obce byla solidárně podporována a ne, že by to bylo v Dýměřice tak, jak jako dotazoval na rybník a reakci tady na pana občana. Tak ještě má někdo dotaz? Nějakou připomínku? Já bych se dovolil dát hlasovat, co je pro návrh tohoto usnesení. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Dva. Fantisto. Máme to? Tak tady je to na poměrně konkrétní věc. 35 tisíc je to vždycky na podzim akce. Vypadá to, že se podaří s parkem Krumovnickým, který kladl poměrně velký odpor v této 20-leté záležitosti, zase nastavit snad doufám nějakou formu spolupráce, ačkoliv jsou v režimu UNESCO a kladili nám, že to vůbec nebude, tak uvidíme. Je to
vysloveně na úhradu nákladů programových tohoto projektu. Má někdo nějaký dotaz? Prosím. No, já bych tomu chtěl říct to, že 35 tisíc jsme vždycky hradili jako pronájem parku obec. Park požadoval, aby obec v tom byla zaangažovaná i smluvně, jakožto partner této akce, protože měli je to teda špatné říct, ale musím to tady, aby to tady zaznělo, měli špatnou zkušenost právě se zájmovým spolkem Jaka, nechtěli jim to už pronajímat, protože z toho postupně byla komerční akce typu Luna Park a oni toto prostě v památce UNESCO nemohli dále připouštět. Takže my, když jsme přišli, tak jsme se snažili intenzivně s parkem jednat a povedlo se nám, a to vidíte, že jsme uzavírali trojstranné smlouvy, určitě by se dali dohledat možná, trojstranné smlouvy, kde my jsme byli vlastně, my jsme byli partnerem a garantem celé té akce a hradili jsme ten pronájem. V loni neproběhla akce pohádkový podzim v Průhonickém parku, ale proběhla na místních komunikacích, čili se asi patrně nic neplatilo Průhonickému parku a předpokládám, že se neplatilo ani obci zábor veřejného prostranství ve Zlíměřicích. Platil se nebo ne? Tak po veřejných komunikacích se pouze chodilo, což si myslím a doufám, že nikde žádný zápor nenastal tím, že tam ťapali ty... Já nemám problém s tím, já jenom směřuju tam, že se vlastně přidělilo 35 tisíc. Jestli byste byl tak hodný, já bych rád dopověděl tu informaci. Děkuji. Hlavní grou celé akce spočíval u kopečky, kde byly, a zase je to v rozpočtech, a zase je to prokázaný, a jsou tam na to doklady, kde byl zajištěn pro děti program. Jmenuje se to pohádkový podzim, byly tam divadílka, byly tam pohádky, byl tam celý stan velikej, celý tento program se z těchto prostředků platil. Takže tam, myslím, že to bylo na pozemku fary, arcibiskupství, tam si zábor není nutný a co se týká parkoviště, tak bylo parkování na pozemcích, které spravuje a bude silnice v bojích slunců. Pletete si zábor a pronájem. Pronájem je jedna věc, pokud jste měli pronájem zdarma, je jedna věc, ale vyvařený prostranství a zábor stále z toho se nevím. Ale to není asi to podstatné. Tam je podstatné to, že se schválila dotace 35 tisíc loni, ale nebyla vlastně použitá, protože tady zazněl argument, že je to na pronájem Průhonického parku za účelem pořádání pohádkového lesa a to neproběhlo, čili nebylo investováno těch 35 tisíc do toho pronájmu. Čili to vám asi zbylo, předpokládám. Tak, pardon, já bych rád domluvil, já jsem neustále napomínám, že skáču do řeči, takže byl navíc oproti jiným letům vybíráno vstupné nebo poplatek za dítě 50 Kč. My jsme vlastně, když se schvalovala dotace, nebo respektive se rozhodlo o tom, že teda budeme garantem této akce a budeme přispívat na pronájem 35 tisíc Kč na pronájem Průhonického parku, tak jsme měli jeden z požadavků, že vlastně jesenické děti budou mít vstup zdarma a bude to všude takto uvedeno. Tentokrát nikdo zdarma vstup neměl, čili se vybíralo vstupné, byť to bylo teda nějaký veřejný místek, 50 Kč na dítě a navíc ta částka nebyla použita na té, nebylo použito na úhradu nájemného. Čili v tuto chvíli já mám takovou obavu, že by to mohlo dopadnout úplně stejně. Čili mě by zajímalo, jak to bylo v souladu s tím usnesením, které jsme přijali. A aby to nepadlo stejně, tak já bych rád, aby se to stalo jako v minulých letech, když jsme byli ve vedení obce, to znamená, že obec je garantem a hradí nájemné za to. Je to asi spokojíčené. Myslím, že si na příště máme ty přespací hodiny. V tuto chvíli jen to uvedu už vysloveně bez zkratce, že 35 tisíc jsem přišel na radu a v rámci rady se upravil záměr, protože zkrátka nájem nedopad. Proto jsme se rozhodli, že uděláme tuto částku použijeme na vyúčtování těch
divadel a těch toho programu, který jsme tam měli. Čili vy, pane místostarosto, chcete říct, že rada změnila usnesení zastupitelstva? Bylo to přímo v usnesení zastupitelstva. Tam to ale nebylo, tam usnesení zastupitelstva. Pane místostarosto, zastupitelstvo se rozhodlo.